můžeme tedy pokračovat v našem jednání a usnesení vám byla rozdána a já se nyní ptám, jestli je v souladu s tím, co jsme tedy diskutovali v rámci porady předsedy klubů a tak, jak jsem to já už uvedl, kde jsem to rekapituloval a uvedl jsem ty základní fakta, tak v tuto chvíli se ptám, jestli s tím takhle všichni souhlasíte a je to tak, jak jsme tedy, jak říkám, na našem jednání byli domluveni. Tak prosím, otvírám diskuzi k tomuto navrženému usnesení o vyhlášení místního referenda. Prosím, pan magister Ošťádal. Děkuji, pane primátore. Já bych chtěl všem přítomným poděkovat za ten vstřícný krok a samozřejmě my teď nerozhodujeme, a to jsme vlastně celou dobu chtěli, nerozhodujeme o tom, jak velký bude bazén, ale o tom, aby si občané mohli rozhodnout sami. Takže vám ještě jednou děkuji. Pan kolega Mochťák, prosím. Děkuji za slovo. Já k té otázce, ta otázka takhle nemůže být formulována, protože to ministerstvo vnitra smete, protože ta formulace je vybudován původně odborníky doporučený, ta otázka musí být prostě jako natvrdo, bez nějakých hodnotících soudů a nějakého doporučení a podobně. Bohužel jako takhle nemůže být ta otázka v tom referendu, jako použita, protože vlastně potom ten, kdo by to napadl, tak by řekl, že to je manipulace, protože tam je textace, že odborníky doporučený a tak dále. Ta otázka toho, já jsem si to v rychlosti tady, ale ta otázka by měla být typu souhlasíte s výstavbou krytého bazénu v Prostějově o délce 50 metrů s 10 drahami, v závorce variabilně dělitelného 25 metrů, v závorka uzavřít, společně s wellness a saunovým světem. Ona musí být kratší, protože tam jsou hodnotící soudy v tom. To tak není možné použít, tu otázku. Říkám to jasně? A váš návrh je tedy vypustit tyto tři, nebo ještě jednou, prosím, teda konkrétní návrh? Já dávám teda konkrétní návrh, který je, aby ta otázka byla, souhlasíte s výstavbou krytého bazénu v Prostějově o délce 50 metrů s 10 drahami v závorce variabilně dělitelného na 25 metrů společně s wellness a saunovým světem nebo centrem? Tak by měla být otázka. Tam je problém v té otázce, ten problém v té otázce je, že se píšou, ta, která teď je, požadujete, aby v Prostějově byl vybudován, to ještě v pohodě, ale pak začínají to hodnotící soudy, to není možné tam v tom užít. Tam je napsaný původně odborníky doporučený, to nemůže být v referendu. To referendum musí být, jako za to slovo, ale kastrováno tady z toho hlediska. Prosím, dál do diskuze, já na to budu reagovat, i co mám teď aktuálně od právního oddělení, ale dál se hlásí pan radní Bolenstein, prosím. Já jsem jenom chtěl říct, že samozřejmě ta otázka se mnohým nás taky jako nelíbí, ale na druhou stranu je to přesně doslovně vzatá otázka z těch petičních archů. To znamená, pakliže by ty podpisy na těch arších byly sesbírány řádně a byli to opravdu Prostějováci, tak bychom stejně tu otázku museli vyhlašovat přesně v souladu se zněním těch petičních archů. Nebo se mýlím? To se zřejmě nemýlíte a o tom, kdyby to pak někdo napadl, tak by rozhodoval soud, jestli ta otázka je relevantní nebo není. Respektive zavádějící, ne relevantní, ale jestli je zavádějící. Manipulativní možná bych použil. O tom by rozhodoval soud. Takže my jsme k tomu přistoupili tak, že jsme řekli, že použijeme tu otázku přípravného výboru, protože, a teď já musím, asi i když rozumím tomu, co říkáte, na druhou stranu, pokud bychom tu otázku formulovali jinak, tak se dostaneme možná do tlaku toho přípravného výboru a těch lidí, kteří třeba už tu petici podepsali, že jsme tu otázku změnili, rozumíte mi, a my jsme teď opravdu chtěli vyjít vstříc přípravnému výběru a občanům našeho města, aby se k tomu případnému výstavbě toho případného bazénu mohli vyjádřit. A samozřejmě, když to řeknu úplně, jak to je, a my to tak říkáme vždycky, tak na první dobrou ta otázka mě taky nepřipadala jako být opravdu dobře položená, ale
pokud bychom se, a to jsme právě probírali i v průběhu té přestávky, pokud bychom přišli k tomu, že, už jsem to řekl, bychom tu otázku měnili, tak se dostáváme, pak je otázka, ale, pardon, to říkáte vy, že by soud mohl říct, nebo ministerstvo vnitra, potažmo soud, že je špatně položená, tak jenom můžu říct, paní vedoucí, my jsme předběžně kontaktovali ministerstvo vnitra, je to tak? Můžete, takže prosím, máte slovo. Ano, my jsme předběžně kontaktovali ministerstvo vnitra s dotazem, jestli ta otázka je zavádějící nebo nějakým způsobem manipulativní a dostali jsme odpověď, že jim se to nezdá, že by to bylo nějak v rozporu se zákonem, takže otázka lze použít, ale samozřejmě tím, že vyhlašuje zastupitelstvo ze své vlastní vůle, tak lze tu otázku i modifikovat. Ale můžeme použít i tedy tuto, která tady je na stole přesně podle toho přípravného výboru. A teď jakkoliv nechci napadat žádného úředníka a žádného představitele jakéhokoliv ministerstva, natož ministerstva vnitra, ale ty odpovědi jsou vždycky stejné. Náš názor je takový, ale finálně by rozhodoval soud. Takže ano, my jsme to konzultovali už poprvé, když ta otázka přišla kdysi před tím rokem, nebo jak je to dlouho, a takovou jsme dostali odpověď, takže ten názor ministerstva je, že by ta otázka měla být v pořádku, ale znovu říkám, rozhodoval by o tom až soud. To tak je, samozřejmě v každém případě. Ale dál se hlásí pan doktor Lázna, prosím. Děkuji. Ano, my jsme se o té otázce, jak je formulovaná a že by potenciálně mohla narazit, bavili a byli jsme si tohle vědomi, ale opravdu tady šlo o ten vstřícný krok, aby jak si nemohl nikdo říct, že se to snažíme nějak změnit nebo ovlivnit. A já bych si tady, protože už to řešíme opravdu dlouho a několikrát jsme se bavili o tom bazénu a o tom referendu, takže bych si rád položil takovou řečnickou otázku, čím to je, že o té formulaci a o její manipulativnosti nebo nevhodnosti se bavíme až nyní. Ano, ale my jsme to jakoby probírali, ale pořád tím, jak jsme čekali na dodání těch podpisů a zastupitelstvo vždycky, teda respektive tak referendum vždycky vyhlašuje zastupitelstvo, tak ten předpoklad byl, že při tom případném vyhlašování se bude diskutovat i otázka, ale nicméně, když ty podpisy pozbírali s touto otázkou, tak by s tím už nešlo nic dělat. To by muselo být jedině tak, že by museli ty podpisy sbírat znovu. Ale to znovu říkám, to rozhodnutí přísluší pouze a jenom soudu. Takže to byla spíš možná řečnická otázka, nevím, jak jinak bych na to asi další jiný. Ano, pane doktore? Pardon, já jsem na to neočekával ani žádnou reakci, jenom jsem se nad tím tak chtěl pozastavit, že tady byla spousta proponentů toho, abychom to referendum vyhlásili, abychom udělali ten vstřícný krok a udělali to podle toho petičního výboru, ale nikdo se nad tím nepozastavil z těch lidí. Dobře, pan inženýr Dost, prosím. Děkuji. Já bych chtěl říct, že v rámci zachování kontinuity, jakési kontinuity v tom rozhodování a v tom, jak ta otázka byla zpočátku položena, tak se přikláním k tomu názoru, co má pan primátor i co má pan radní Blumenstein. To znamená, ponechme tu otázku tak, jak tady zní. Zaznělo to tady několikrát, dokonce i paní Tysoňová to říkala. Ano, ve finále rozhodujeme my jako zastupitelé, ale já apeluji tady veřejně znova v rámci kontinuity toho rozhodování, ponechme tu otázku tak, jak je tady položená. Děkuji. Já pouze pro formu to musím udělat, protože tady jsem měl ten návrh, ale já tím neříkám, že to, co jsem v předešlém vystoupení řekl, neplatí. Platí, ale tady byl návrh, a vy jste to řekl, pan kolega Mochťák to řekl, tam by stačilo prostě vypustit to spojení, respektive otázka by byla takhle. Požadujete, aby byl prostě vybudován a teď nebyla by tam ta část té věty, původní odborníky doporučený a navržený. To by tam nebylo a pokračovala by ta otázka krytý bazén o délky 50 metrů s 10 drámy. Tak jste to původně myslel, pane kolego? Je to tak.
takže jsem to pochopil dobře, to by byla ta změna. Ale znovu říkám, je to na diskuzi, já jsem řekl, že my jsme chtěli víc vstříc té veřejnosti, takže jsme to nechtěli měnit, ale tohle je vypuštění části té věty, by jsme možná, ale teď to berte jako návrh do diskuze, možná mohli předejít nějakým případným komplikacím. Ale berte to jako návrh do diskuze, já to asi ani nenavrhuji v tuto chvíli. Pan magistr Ovčáral s technickou. Děkuji, pane primátore. Já bych navrhoval vyhlásit, prosím, 10 minut přestávku. Když jsme se předtím domluvili o přestávce na tom znění, teď je to taková novinka, pojďme se sejít zástupci jednotlivých klubů. Já tady mám nějaké znění, vypustíme tam kousek té věty a v zásadě to bude obdobné a můžeme pokračovat. Ať se tady, jinak bychom to museli řešit formou pozměňujících návrhů a tak dál, vznikne z toho chaos, pojďme během přestávky si to tady říct v uličce a je to vyřešené. Paní Tysoňová nám určitě může asistovat. Dobře, souhlasím, takže máme 10 minut přestávku a pojďme se prosím potkat předsedové klubu tady vedle místnosti. Můžeme pokračovat v našem dnešním jednání. Omlouvám pana kolegu magistra Duška a také pana magistra Švece a tady paní kolegyni Komínkovou. Ano. Takže to jsem ještě učinil zadost povinnosti omluvit členy zastupitelstva, kteří už na dnešním jednání dnes nejsou. A my opět tedy po přestávce jsme se shodli všichni předsedové klubů na tom, že přes různé výhrady k položení té otázky nebo ke znění té otázky, tak jsme se rozhodli, že ji takhle ponecháme. Jednak máme k tomu ještě stanovisko, které jsme si vyžádali, a už jsem o tom mluvil, oficiální stanovisko Ministerstva vnitra, které říká, že otázka z jejich pohledu není manipulativní a není zavádějící. A s respektem, jsme se shodli s respektem k tomu přípravnému výboru a k lidem, kteří už to referendum podepsali s touto otázkou, tak i možná, jestli tomu tak můžu říct, s nějakým určitým rizikem vyhlašujeme referendum s touto otázkou, kterou tedy naformuloval přípravný výbor. Takže taková je naše dohoda všech předsedů klubů a usnesení jste tedy dostali, máme ho zde i tedy na plátně, všichni jsme se s ním seznámili, víme zcela jistě a jednoznačně, o čem hlasujeme a víme, že jsme tedy navrhovali, nebo navrhujeme referendum s datumem tedy 11.4. od 8.00 do 20.00 s otázkou: požadujete, aby byl v Prostějově vybudován původně odborníky doporučený a navržený krytý bazén délky 50 metrů s 10 drahami, variabilně 25 metrů s 20 drahami, společně s wellness a saunovým centrem s širokým využitím pro veřejnost i sportovce všech odvětví. Máme zde i v bodu 2 stanovení odměn za výkon funkce v příslušných komisích. Stanovili jsme předpokládané náklady spojené s provedením místního referenda a také máme zde bod římská 4 zveřejnit usnesení o vyhlášení referenda na úřední desce nejpozději dne 25.2.2026. Takže teď jsem shrnul ty základní parametry tedy toho navrženého usnesení o vyhlášení a konání, tedy vyhlášení konání místního referenda. Tak, pokud, prosím, k tomu už není žádná diskuze, tak zahajuji hlasování. Navržené usnesení bylo tedy přijato a mohu tedy konstatovat, že místní referendum na území našeho města se bude konat 11.4.2026 o délce tedy, o výstavbě bazénu. Tak. Děkuji vám za dnešní jednání.
přeji vám hezký den a ještě jednou děkuji za konstruktivní jednání. A končím zastupitelstvo.